Dobrý den, vítám vás v Linuxu pro začátečníky. A dneska si budeme povídat, jak jsem si instaloval svou tiskárnu. Ale první, ještě začneme tím, že jsem si tu tiskárnu musel nějak vybrat. Když si vybíráte tiskárnu, tak samozřejmě, jako u každého hardwaru, si musíte zjistit, jestli má podporu v Linuxu, respektive jestli se nabízí drivery pro váš operační systém, tedy pro vaši distribuci, konkrétně Linuxovou. A je tu několik přístupů, což mě celkem jako zaujalo. První přístup má Hewlett Packard, a to je, že tady máte v podstatě seznam podporovaných tiskáren. Tady máte dlouhý seznam, velice dlouhý seznam, jestli ta tiskárna, kterou si chcete pořídit, je podporovaná. Víte, že je podporovaný hromada tiskáren, ale hmm, když jsem si hledal, jestli má podporu zrovna ta moje tiskárna, tady v tom jejich seznamu, tak jde o to, že z toho, co jsem chtěl já, tiskárny, tedy co byly v tom jako balíčku, jako co se týče ceny, co se týče funkcí a tak dále a tak dále, tak jsem si dělal takový jako seznam těch tiskáren, které by mohly být a pak jsem jako hledal, jestli mají podporu, tak jenom jedna z těch všech od Hewlett Packardu Teda byla tady v tomhle seznamu. Zbytek tady žádný support neměl. Já jsem to dělal tak, že jsem tu hledal v podstatě na té stránce, takže když vím, že se nějak jmenuje nějaká tiskárna, nějaký model tiskárny, tak si tady v prohlížeči dáte najít na stránce. Mimochodem, tak máte jakože info, že většina Linuxových distribucí má nějakou jako verzi toho jejich. HP Lip je už jako nainstalovaná, ale může se stát, že na vašem e, systému není poslední verze. A proto si můžete nainstalovat poslední verzi, třeba ta starší verze nepodporuje nějakou tu novější tiskárnu, že jo. Takže a teď máte možnosti, Tak vidíme vlastně i tu podporu, že tady máte buď Debi balíček, což je Debian, Ubuntu, Mepis, neznám Mepis vůbec, a nebo zase RPM, Fedora, Suse, uh, Mendrivá, RHEL. A to je asi tak všechno, co potřebujete vidět, pokud chcete tiskárnu od Hewlett Packard. Taky jsem přemýšlel, protože většinou se mluví o Bradru, nebo se mluví právě o Hewlett Packard tiskárnách, jako pod Linuxem, bývají většinou jako chváleny, že je tam dobrý support. Tak jsem přemýšlel, co jiné tiskárny, a celkem jako známá je Canon. A <laughs> Ty mají velice zajímavé stránky, když se tady podíváte. Má, máte tady Linux, <línuštěvý> Linuxový driverový jako balíček. Není podporovaný, protože tento kód nebyl psán Canon USA ani jakože dalšími společnostmi od Canonu. Uh, nebo já nevím, kód, nebo minimálně ho nepsali celý, uh, ale jako, jakože, proto jako to nepodporujeme, ne, není, to, ne, není to pod našimi rukama dáváme to ruce pryč, nepodporujeme, je tam nějaký kód, se kterým nemáme nic společného, ale máte ho tady, což je už jako divné, jo. No a pak máte ještě výmluvu, že že existuje mnoho různých verzí, jakože Linuxových distribucí, a tak nemůžou poskytnout jakože driver nemohl být testovaný na všech a tak nemůžou poskytnout vlastně podporu toho driveru. Takže je, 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 to zajímavé, jak se k tomu postavil Canon a asi chápu, proč Hewlett Packard nebo Brother jsou oblíbenější v Linuxové komunitě. Co se týče pak podpory, když se podíváte do jejich manuálu, to je taky velice zvláštní, protože tady máte jakože doporučované operační jako systémy nebo prostě doporučované distribuce, Oni tam o operační systémy, takže proto říkám operační systémy pořád. Tady Debian, Fedora, Ubuntu a Neo -Kilin. Kilin. vychází z Ubuntu, ale nevím, jestli Neo Kilin vychází z Ubuntu. Každopádně je to velice zajímavé, protože tady jakože říkají, jo, je to učené tak pro Fedoru 30 a pro Fedoru 39 a já říkám, a co pro jiné verze Fedory, jakože mezi tím je hrozně moc jiných verzí. A já osobně si myslím, že jako teoreticky by to mělo jít i na těch jako mezi 30 a 39 jako verze jo? Jakože tam asi nebyl žádný posun jiným směrem. Ubuntu to je taky velice zvláštní, protože 23.10 není LTS verze. Pokud někdo jako zkouší, jako na jakých distribucích to jede, tak kdybych já byl prostě na straně někoho, kdo nabízí nějaký driver, když ho asi nepsal jako celý minimálně ho nepsal, tak kdybych jako přemýšlel nad supportem, tak testuju LTS verze, tedy s tou dlouhodobou podporou. Ale ne, tak máme má Ubuntu 2310, které jestli se nemýlím, s dlouhodobou podporou není, takže to vůbec ani nedává logiku, proč to tak je. Co se týče hardwareu, tak jakože hardware tady píší jakýkoliv počítač, na kterém běží tyto distribuce. Takže jakýkoliv počítač z Ubuntu 23.10. Aha. Což je zvláštní, protože většinou, když vidím, tak jsou vyloženě tam mají jakože v podstatě drivery, ovladače a k tomu mají, jaké tiskárny to podporují. To vypadá, jakože říkají, Jakože to, co vám tady nabízíme, tak v podstatě funguje na všech tiskárnách od Canonu, což je možné a bylo by to teda super, pokud by to fungovalo na všech tiskárnách od Canonu, ale zkušenosti s tím nemám. A co se týče Brother, což je od firmy, od které jsem si tiskárnu vybral, tak jsem si vybral právě proto, že skoro každá tiskárna, nebo respektive každá tiskárna, která byla v mém seznamu, měla podporu v Linuxu. Ovšem, když chcete hledat ovladače, tak tam tady zase právě hledáte na konkrétní tiskárnu. E, nejlepší způsob, jak najít e, pro svou tiskárnu driver, je prostě jít do, někde na, do, na nějaký vyhledávač, třeba DuckDuckGo, napíšete prostě Brother, verze tiskárny, Linux Support a najdete si tu stránku a je to asi nejrychlejší způsob. Samozřejmě můžete jít na stránky Bradru, tady zase já mám Unistate, ale určitě mají i jiné stránky a pokud jdete jako přímo z téhle hlavní stránky jejich, tak je zajímavé, že tady mají Windows support, macOS support, Linux to nemají, ale když jdete tady jakože do produktů, potom si tady vyberete nějaký produkt, Třeba tady, pak si tady vyberete. Zkusme tady, a dejme tomu, že má někdo, já nevím, tuhle. A tak se podíváte do Support OS, a tady vidíte zase Linux. Takže tam jdete po konkrétních tiskárnách takže můžete jít buď přes jejich seznám těch tiskáren a pak zjistíte, že stejně to má Linuxovou podporu, takže jsem se ještě nesetkal s tiskárnou, která by ji neměla. No a když tady jdete samozřejmě na stáhnout, tak tady vidíte Linux, tak tam máte buď debalíček nebo repomo balíček. To, je tam debalíček, znamená Debian, Ubuntu, nevím, Linux Mint a tak dále a tak dále. Replum balíček, jak už víte, je buď Suse nebo různé Red Hatí klony, jako je třeba Fedora. Jak to má Arch Linux nebo Gentoo, opravdu nevím. Takže nakonec jsem si vybral tiskárnu od Bradru, vybral jsem si LED tiskárnu, což je tiskárna, která je velice podobná spíše laserové tiskárně, akorát místo laseru používá na prosvěcování LEDky, má to své výhody. Jedna z těch výhod je, že je to samozřejmě o něco lehčí, je tam méně pohyblivých částí, teoreticky i menší poruchovost, přičemž i jiné firmy nabízejí právě LED tiskárny, ale lžou více méně svým uživatelům a mají tam, že se jedná o laserové tiskárny. Ovšem, když se pak do té tiskárny podíváte, po případě, když se podíváte na to, že časy, co se týká tisku barevného a černobílého bývají víceméně stejné, po případě říkám, mnohem lepší je se podívat do vnitřku té tiskárny a v podstatě víceméně poznáte, že se jedná o let tiskárnu a nejedná se o laserovou tiskárnu. Jestli to někomu vadí, že se používá laser na prosvěcování nebo ledky, to nevím. Každopádně každá tiskárna má své pro a proti a myslím si, že informovat uživatele je prostě lepší. Každopádně teda, když vám jde tato tiskárna, provedete všechno, stáhnete si samozřejmě ovladače. Já jsem si stáhl samozřejmě ovladače ze stránky Bradru, vybral jsem si debalíček a stáhl jsem si první deb balíček ovladač na tiskárnu. Tam jsem si říkal, že co když se nebudu držet manuálu a klepnu na ten deb balíček a protože to deb balíček a nainstaluje se mi přes normálně grafické rozhraní. No tak potom jsem zjistil, že to nefunguje, protože vám to hodí chybu. Takže se vrátíme do terminálu a to je věc, kterou musíte udělat opravdu v terminálu. Naštěstí tam máte návod, který se skládá asi tak z dvou příkazů, takže to není zas takový problém si nainstalovat ovladače. Stejně tak víceméně ze dvou příkazů se, se skládá i instalace driverů pro skener, který je také v součástí této multifunkční tiskárny. Každopádně manuál tam je a je to velice jednoduché, prostě zadáváte příkazy, které jsou v manuálu a je to opravdu raz, dva. Když pak oskoušíte tisk, tak tisk funguje, všechno funguje, neměl jsem s tím problém. Co se týče konfigurování tiskárny a přístupu k Wi-Fi, tak tam nabízejí samozřejmě jít tady přes Localhost 631 Printers, kde se dostanete do Cups, což je víceméně právě. Ve všech Linuxových distribucích, co jsem zatím potkal, minimálně v těch mainstreamových. A mám dojem, že to podporuje i Mac OS, ale nejsem si jistý, ale myslím, že taky používá to samé. A můžete jít takhle přes prohlížeč. Tady vidíte, že že máte tady prostě ty tiskárny. Já tady mám dvoje tiskárny, protože já jsem testoval, jak to dopadne, když půjdu přes ten debalíček a potom si to celé nastavím, anebo jestli půjdu přes ten jejich wrapper, což je něco jako, že automaticky vám nainstalujeme všechno, že, že vám dáme jenom pár dotazů a budete to mít nainstalované. Což je mnohem rychlejší, ale výsledek je trošku jiný. Tady vidíte, že výsledek je prostě to, že tady mám jméno, tady mám, že je to Brazil Tiskárna, tady mám, kde se to nachází, tady má, a tady mám už tohle. Když jsem to dělal přes Wrapper, tak mi to automaticky tady vyplnilo verzi tiskárny, zase verzi tiskárny, tady není nic, a tady teda, jaký to používá ovladač. Takže jakože výsledek je podle mě mnohem lepší, když právě použijete tu verzi, že si nainstalujete v případě DB balíček a potom si to celé nastavíte. Co se týká přidávání tiskárny, tak samozřejmě přidat v tiskárnu můžete tady přesto a to je, že jdete tady přes tady administrativní a tady máte přidat tiskárnu a pak jako pokračujete podle toho, co to po vás chce. Uh, najít novou, nové tiskárny, manažovat tiskárny a tak dále a tak uh, dále. manage jobs, tady jsou jobs, je v podstatě to, když máte nějakou frontu tiskovou, tak to je ono, to je když vaše tiskárna má nějakou frontu, že něco tiskne nebo něco takového, tak Budete to tady mít prostě ve frontě. Já nic netisknu. A tady máte samozřejmě stav tiskárny. Tak, já mám teda mimochodem zrovna teď vyplou. Jelikož existují grafická prostředí, tak mnohdy to jde prostě nastavit z grafického prostředí. To jenom, abyste neříkali, že ne. A například tady vidíme v KDE plazmě tady máme v podstatě, tady je ta tiskárna, tady tiskárna Brother, tady máme zase, jak je na tom toner, už tady máme, což je super, máme tu možnost nastavit, tis, zprava tiskárnu nastavit, otevřít frontu tisku a pokud si chcete přidat novou tiskárnu, tiskárnu, tak prostě dáte přidat tiskárnu, klepne se tady a tady už máte možnosti. Co se týče možnosti, kterou nabízeli právě tam, tak je tady k, jít tady, k, napíšete LPD, napíšete tam IP adresu a mělo by to jít. Mimochodem, já jsem měl takovou malou chybu a to je, že jsem nechal defaultní IP tiskárny a defaultní IP tiskárny je samé nuly. A pak jsem si říkal, že mi to nefunguje, což bylo <laughs> jako hodně stupidní, si, si, říkáte, je, já to mám samé nudy, já si myslím, že by to mohlo fungovat, tak zřejmě to nefunguje. A je teda lepší si na tiskárně, kde to jde normálně si naklikat, si vymyslet nějakou jinou IP, nějakou logičtější a tu pak použít, a tu pak použít, když tady zadáváte LPD, což je vla, kde se vlastně zadává to číslo, které se tam zadává, tak je tak je IP vaší tiskárny. Ale to už máte v tom manuálu, jenom tam to má, máte v závodce, prostě IP tiskárny, to tam mají napsané, co se tam zadává, kde. Takže to už máte jako v manuálu, jenom říkám, nenechávajte tam defaultní 000, ale na tiskárně si nastavte nějaké normální IP, ke kterému se pak můžete připojit. Je to úplně stejně jako tady, jenom to tady máte v grafickém prostředí. Takže kdyby někdo řekl, hele, mně se to tam nelíbí. Ale grafické prostředí to dneska na Linuxu umí. Tohle je jenom, že někdo má GNOME, někdo má KDE, někdo má XFCE, někdo má to, někdo má ono. Takže právě proto se píší univerzální návody, které se provádí v terminálu, po případě, když není nutný terminál, tak třeba právě přes tady k to univerzální rozhraní. Záběrem, všechno funguje, funguje mi to přes kabel USB, funguje mi to přes Wi-Fi, takže bezdrátově, takže nemusím chodit k tiskárně, abych si mohl něco vytisknout, nebo po případě naskenovat. Tak to je asi tak celé, A, takže to je všechno pro Linux. Pro začátečníky, jaký máte zkušenosti s tisk tiskárnou, vy klidně mi to napište do komentářů, já se na vás budu těšit zase příště, takže zatím ahoj.